Dobré. Čau. Máme tady druhý díl Behind the Scenes k Let It Roll promo videím. Dělali jsme 3 labely tentokrát. Bet you made him one of yours, man. I gonna fly when I'm looking to the sky. Can't see no ceiling. But you're never listening to none of their songs. Can't nothing that they say's got depth or meaning. When they say words, not one of them's merging. At the very minimum, we're giving them a beating. Update, giving them a brand new version. We're trying to get the income, everything. Takže tenhle label jsme dělali částečně omylem na Glow in the Dark filament, protože jsem chtěl objednat zelený filament, protože plagát Let It Rollu byl v zelené barvě, stejně jako hodně merče 1985 labelu je v zelené, ale Dan si všiml, že je to vlastně svítící filament. A oni používají strašně dobrou zelenou, to je taková jako desaturovaná zelená, taková jako, to vystihuje přesně ten špinavý. Prostě špinavý styl. Prostě zase drdy, prostě když to říká, nebo to říká znova. God damn. Takže co tam je zajímavé na těchto shotech je, že jsem musel vytisknout 1985 logo. Tam jsem musel udělat nějaké spojovníky, aby to film drželo. A já se to vytiskal a mi to instantně spadlo z rukou. Prostě A to se jako jak zlomilo? Zlomilo se tam prostě, tam byly takové ty uchytky ze zhora, to tam v tom logu není. Což jsem si říkal, že může být problém prostě s nima, že řeknu, že jsme modifikovali jejich logo nebo něco takového, na to jsou lidi hodně hákliví, ale bylo to v pohodě. Ale vlastně, jako jak je to v tom motionu, jako jak tam je třeba 1 sekunda na každý záběr, jak to Dan se stříhal, tak vlastně je to úplně jedno. A hlavně jakože je tam použitý záběr, kdy jsi udělal to před monitorem? Jsem to udělal takovým jako způsobem Infinity Mirror. Jsem kamerou točil zároveň do monitoru, který byl zapojený do kamery. Yes. Takže vlastně to, co viděla ta kamera, bylo za tím objektem. A takhle se to naduplikovalo několikrát za sebe. Jeden z problémů se svítícím filamentem je, že když ho nasvítíte, tak hrozně rychle zhasíná, jakoby extrémně rychle prostě. Mě to potom dělal bordel trochu, já jsem to trochu jako maskoval zase podle Lumy a vždycky jsem měl jako takový preset na všechny záběry a nakonec prostě něco jsem vymaskoval víc, něco míň. To dělá trochu bordel, ale to vlastně nešlo zase tak jako dobře ovlivnit, protože jak říká Jakub, to strašně rychle vyprchalo. Potom na poslední shot tam je ze slideru Motion Control, který jsem si sám vlastně vytvořil, 3D vytisknul a naprogramoval. Jsi tam měl tu scénu? A měl jsem tam tu scénu, která vypadá jak, já bych řekl, že možná to vypadá jak kamení, jako černé, ale je to jenom černý krepový papír. Závěrem možná můžu říct, že ten odraz v tom posledním shotu jsem tam musel namazat jako vlastně vazelínou ten podklad, protože to původně bylo leskli černý akryl a vlastně to bylo 2x zrcadlově proti sobě a nešlo to přečíst a člověk jako by nevěděl, na co se má dívat tím okem. Takže ta vazelína tak jako rozředila, rozmazala, jako vektor blur skoro a udělala to vlastně pěkně čitelné, že se člověk díval na to. Jako skladba celého toho videa byla první logo, všechny jména, hype hudby a nakonec jako dojezd, který byl jako takový postapokalyptický, protože jsem tam dal ještě outro z toho songu, aby to jako fakt jako vyznělo celý ten záběr s tím motion controlem, aby si jako ti lidi potom trochu zapřemýšleli nad tím, jestli jako fakt jsou na ten festival a oni řeknou jo. Další label byl Critical Music, kde jsme vycházeli z plakátu, který byl černobílý. Já jsem si říkal, že tam bylo takové zrno, takový noise. A tak nás napadlo, že použijeme vlastně jako písek. A říkal jsem si, že bychom mohli vzít jakoby membránu, nechat ji pumpovat jakoby skrz ty jména a dělat jako vlny okolo toho, jako reprák v podstatě. Jak jsi to dělal? Dělal jsem to tak, že jsem vlastně dal imbus do vrtačky jenom. A pak jsem dal pod to a ten imbus do toho takhle jako mlátil. A pěkně mi to udělalo vlastně ten efekt. Když to bylo ve slow motionu, tak mi v postprodukci strašně pomohlo to, že měl 120 snímků za sekundu. Ten písek reálně tam vyskočil třeba na půl sekundy
A kdyby tam nebyl slow motion, tak prostě to nejde. No, obecně jsem zápasil s tím, že jsem musel nechat ten písek vyskočit dost vysoko a udělat to hodně silně, protože jinak to bylo až moc krátké vlastně a nepokryl to ani celý ten frame, protože jak jsem si myslel, že by to Dan mohl jako editovat, on tomu jako samozřejmě přidal ještě další kudrlinky a další jako flexy navrch, tak, že by to mohlo být jako ta exploze a v té explozi by se to pronulo do toho dalšího jména, což částečně udělal, ale pak třeba si udělal, že v jednom tom bodě vlastně se to tak jako rozmazává, ty zrníčka, jakoby, tak jakoby, taková dlouhá expozice, jakoby. Jo, je tam takový jako v After Effectu efekt echo, kde veme minimum světla, zároveň zase jsem hrál se světlem a dělá to takovou jako ale ozvěnu při vizuálním jako ozvěnu předchozích frameů do toho current frameu. Takže vlastně celé tohle vůbec jako nebylo až tak jako challenge, ale co bylo jako zajímavé, těžké, bylo učesat ten písek správně, aby to vypadalo trošku jako možná nějaká, ne duna jako film, ale jako fakt jako na poušti, nebo jak vznikají takové ty paterny z větru. A jsi měl takové hrábě, ne? Jo, měl jsem na to různé hrábě, měl jsem na to různé štětce a pak ve výsledku jsem došel k názoru, že nejlepší je to takhle udělat prstama. Jak hřeben a jdeš do vlasu. A že ta nejjednodušší metoda je prostě úplně ta nejvíc drdy ve výsledku zase. Postprodukce. Zase tam byla taková dynamická hudba na začátku, všechny jména a na konci prostě jako udělal shot, který se tak jako zvedal, tak trochu dýchal z toho a říkal jsem si, že to musí být jako víc intenzivní. Protože ten konec prostě už byl takový temný a musel jsem to jako ukončit správně. Ještě na konci vlastně tam Dan zařadil to logo, kde se přesto jakoby fouká ten prach. Byl taky spray? A to nebyl spray. To nebyl spray. To byl taky písek. A na to jsem přišel úplně náhodou, protože jsem točil to logo, které jsem mimochodem nejdřív vytiskl staré, asi z 90. let, nebo jakoby z začátku milénia. A pak se to zjistil a musel jsem to celé znova nachystat a udělat. Ale všiml jsem si toho tak, že jsem měl na světle jakoby nasazený jeden modifier a od něho jakoby jde vzduch jakoby dopředu, protože to světlo se chladí. Jakoby jdou od toho směrem, takže šli takhle jako skrz to. Abych získal jenom ten jemný písek, tak jsem vlastně si do toho dal prsty a pak jsem dělal takhle jako money, money, money. Všichni z labelu Hospital Records tam poslušně napsali do komentu Oh my god, this is fire a to nás zahřál u srdíčka. My posíláme srdíčko do Hospital Records. Yes. My jsme jednou jako s Domkou, to, co řešíme Ledro, jsme jako měli jako takový talk, jak prostě donutíme ty interprety, aby sdělali svoje stories. Nebo jako tu reklamu. Tak prostě, jako třeba tak před 3 lety jsme to řešili úplně, co k tomu pomůže, aby ti interpreti to sdíleli a nebyli jako nuceni, aby to sdílet. A tohle to fakt jako všichni umělci asi jako, co tam byli napsaní, tak to sdíleli na svoje story, to bylo to super. Tohle video konkrétně se nám povedlo asi za mě momentálně nejvíc jakoby z těch, co máme, protože zaprvé barevně to tam vypadá hodně dobře, protože jsem použil jednu z těch jakoby LED zářivek za mnou, to je taková, se dá poslat do zelena, pak jsem vzal oranžovou, která jakoby taky byla na plagátu, takže prostě to tak dobře vyšlo a oranžová zelená je strašně dobrý barevný kontrast, takže to celkově jakoby... Jsou komplementární barvy. Jo. Mně se strašně líbilo, jak jsi udělal záběr, kde byl takový jako ring a potom kamera prohlídala až na konec toho kola. Jo, kterou jsem původně plánoval dělat úplně jinak. Jsem to chtěl dělat jako válec a do toho dát kameru a mít světlo venku a skrz to světlo, že by bylo jako paprsky. A že tou atmosférou by to dělalo ještě takové ty gold rays a takové ty efekty. Když nějak máš mlhu, tak prostě až prosvítá to skrz něco jako v lese. A nakonec jsem udělal jenom takový testovací prstenec a udělal jsem ten průhled a ten byl mnohem lepší ještě než to, co jsem jako vymyslel v hlavě. A úplně náhodou vlastně výsledku, nebo jako
Jo, jasně, udělal jsem to cíleně, ale měl to být jenom test a výsledku už to byl jako finální shot. Yes. Akorát jsem měl hrozný problém jako s tištěním těch ringů. Mám asi 4 ty ringy a až na 5. pokus mi došlo, že to musím vytisknout jako tenké pásky, které jsem potom slepil a ohnul vlastně kolem dokola. Aha, a jak to, že to nevyšlo v těch prvních? Jo, ukážu. Takže děkuji. To se vůbec nedá přečíst, protože tady se dostane do nuancí 3D tisku. Každopádně s tím máme problém, protože jak se to tiskne směrem nahoru a nedají se jako použít žádné podpěry, tak vlastně výsledku je celé takové zrnité a stojí to za prd. A potom vlastně jsem udělal takovou hodně flexibilní verzi, která je na 2 půlky, kterou jsem nám slepil sekundovým lepidlem a bylo to. A to byl třeba pokus číslo 4-5. Potom jsem frustrovaný asi tak půl dne. A každý ten print trval asi hodinu a půl nebo něco takového, byl to vždycky fail. Mně vlastně strašně se líbí to, že vypadlo třeba to Dčko nebo Očko, že prostě tam nejsou ty jako detaily, které tam prostě nemusí být. Dále Hospital logo je strašně lehce jako vytisknutelné, protože už se samo spojuje s tím kroužkem, takže děkujeme za to, díky bohu, to bylo hrozně easy. Chtěl jsem to jako rozrotovat ideálně jako minci, ale to byl strašný pokus omyl. Jsem chtěl hrozně dlouho vyzkoušet jednu techniku. Používá se často, když je někdo ve filmu třeba jako opilý, má takové to takové jako blurry, ty lampy jsou jako navíckrát, je trochu jak to echo. A co to znamená je, že si nastavíte jakoby jenom dlouhou závěrku a málo snímku za vteřinu. A to udělá vlastně tenhle efekt a původně jsem jenom chtěl najíždět kamerou. Jenže to mi vůbec jako nefungovalo a prostě nešlo to usadit, tak pak jsem to zkoušel jako ze zadu, jakoby z tripodu pryč a to taky nějak nefungovalo a pak jsem nakonec skončil u toho, že jsem to dal na tripod a ten tripod jsem takhle jako fackoval a on se rozvibroval prostě až odjel pryč od toho a ono to dovibruje směrem jakoby k těm písmenům, které jsou usazené taky v nějakých těch jako zbytcích jako nepovedených printů jako. To bylo super. Které jsem no. A pak se mi líbily všechny transitiony, co jsi tam udělal, takže všechny možná můžeš nějakým způsobem zmínit. Transitiony. Hlavní to první záběr, první sekunda, kdy se točí Hospital Records. Prostě stíračka, klasika, co tam bylo ještě? Bylo tam hodně match cutů. A prostě se tam zrychlil celý záběr, dal jsem ho na sekundu max, ani to ne. Sekl jsem to tam, kde navazoval další záběr a prostě fungovalo to tak, že ten člověk se dokáže jako soustředit přesně na to jméno, nebo přesně toho člověka nabádáš, na co se má soustředit a potom to funguje. Díky, že jste se podívali na další epizodu. Tahle byla více nabitá, si myslíme, než ta předchozí. Mělo to mnohem více nápadů. Chtěl bych hlavně poděkovat Domce v Let It Rollu, že má s náma prostě, že nám dává tu volnou ruku, že si můžeme dělat, co chceme, jakoby s tímhle konceptem v podstatě. A budeme se těšit vlastně na další spolupráci. A jestli to sleduješ, máš rád drum and bass, kupuj lístek. Měj se. Peace!